Mám tady krásný nástroj Korg C1, piano. Má to nádhernou klaviaturu, skvělý zvuk. Já mám rád Steinway, protože Steinway zvoní, protože v každém klavíru jsou vlastně struny. Tady sice struny nejsou, ale jako kdyby tady byly. Takže prostě je to nádhera. Jsou tady elektrický piána, jsou tady smyčce, jsou tady varhany, sbory nějaký. Myslím si, že to je krásná záležitost, protože dnešní piána za prvé ladění stojí strašně peněz a i to piano akustický stojí taky moc peněz, takže tohle to je výborná záležitost. Dá se to dát na sluchátka a to je taky dobrý. Takže ať je Korg C1. Ahoj.